Takže dobrý den, moje jméno je Marek Nerpas, já jsem tady za spolek Ekodomov a připravil jsem si pro vás prezentaci na téma kompostování a voda v krajině. Řeknu vám teda takový v podstatě návod na kompostování, a potom v druhé půlce prezentací něco málo o suchu, o vodě v krajině, teda jak to vypadá. Takže začneme teda postupně. Tohle je kompostér. Kompostér je v podstatě jenom taková ohrádka na bioodpad, kam hážete bioodpad, ten se vlastně přirozenýma přírodníma procesama potom kompostuje. Většinou je ta ohrádka teda jako perforovaná, protože vlastně v rámci toho kompostování je zapotřebí mít dostatek vzduchu pro ten proces, aby probíhal dobře. A zpravidla taky ta ohrádka bývá ze zdola otevřená kvůli tomu, aby si mohli vlastně do toho kompostovaného materiálu nalíst i půdní organismy, které se uplatňují při tom procesu kompostování. Může to být buď takováhle dřevěná ohrádka nebo plastový obal, může to mít jednu komoru, dvě komory. Vlastně ty dvoukomorové kompostéry podporují překopávání, ale dá se kompostovat i teda v jednokomorovém kompostéru. Dá se kompostovat i normálně na volné hromadě. Nemusí to být takhle vlastně jakoby ohrazený a nemusí to být takhle vymazlený, jako vidíte na tom obrázku. Může to vypadat třeba nějak takhle. Když vlastně máte půdu plnou starých lyží, tak třeba z těch lyží si můžete vyrobit kompostér. Funguje to v podstatě stejně jako ten kompostér, který vidíte na levě. Další věc, co tady máme, co jsem usoudil, že je dobrý zařadit do té prezentace, je vermikompostování, protože vermikompostování teďka v poslední době je docela hit. Je to vlastně jediná možnost, jak kompostovat u sebe doma v bytě. Nevím, kdo z vás přišel novej, nebo kdo jsme se všichni viděli. Tak to teda vysvětlím. V podstatě ten vermikompostér se teda jako skládá ze tří nádob, kdy v podstatě ta spodní nádoba slouží na zachytávání žížalýho čaje. Žížalý čaj je přebytečná vlhkost a tekutý výměšký žížal. Je u toho takový kohoutek, který vidíte i tady. Vlastně ten žížalý čaj normálně stočíte do flašky, naředíte s vodou minimálně v poměru 1:1. Můžete to použít jako tekutý hnojivo. Na to dáte vlastně první patro, kam dáte násadu se žíželama, přihazujete bioodpad, ty žížely to postupně žerou, až to patro budete mít hotový, tak na to dáte, nebo plný, až ho budete mít, tak na to dáte druhý patro, kam zase přihazujete bioodpad, jakmile naplníte druhý patro, tohle dáte pryč, vyjmete vermikompostér, tohle patro se posune dolů a zase to prázdný patro dáte nahoru. Takhle do kola neustále točíte vlastně ty dvě patra. Já jsem se rozhodl, že vás budu trošku zapojovat do té prezentace, takže než přijdeme na další slide, dali jsme si takový krátký úvod vlastně k kompostéru, jak to vypadá. Tak, mám na vás otázku, co se může házet do kompostu? Kompostuje tady někdo z vás? Nějaký tipy mi dejte. Odřesky. Organické zbytky, dobrý. A jaký třeba konkrétně nic? Jo. To je správná odpověď. A kompostovat jde v podstatě úplně všechno, co je organického původu. Nicméně vlastně do těch zahradních kompostérů se doporučuje přihazovat organické zbytky, které jsou rostlinného původu. Vlastně všechno, co tady vidíte na tom obrázku, se dá zkompostovat. U té dřevní hmoty je lepší ji nasekat nebo naštěpkovat, protože ta se rozkládá poněkud hůř, takže je lepší jakoby zmenšit tu její velikost, aby to v tom kompostéru probíhalo rychleji. Tak, druhá otázka, co se nedá kompostovat? Nebo co je lepší nekompostovat v zahradním kompostéru?
ví někdo? Živočišní zbytky, jo, to je správně. A do zahradního kompostéru by neměly přijít tyhle ty věci. A vlastně vařené jídlo, maso, mléčné výrobky, chleba, tady jak vidíme, tak ten tam dávat můžeme, ale už ten salámek bychom tam neměli dávat. Jogurt ten ne. Doufám, že jste pochopili, že nemyslím plastový kelímek, to prostě dá rozum, že to tam nejde, ale jde to do plastu. Jinak, jak jsem předtím říkal, i tyhle ty věci se dají kompostovat, nicméně v zahradním kompostéru je to trošku problematický a tyhle ty věci je lepší přenechat odborníkům z průmyslové kompostárny, protože ty se s tím vědějí poradit líp než my obyčejní uživatelé. A jedeme dál teda. Aby kompostování probíhalo tak, jak má, tak je zapotřebí dodržet 4 jednoduché zásady. Strukturu, vzduch, vlhkost, poměr CQN. Struktura. Je dobrý do toho kompostu dávat jak hrubší materiály, tak jemnější materiály. Jednak ty jemnější materiály jsou lépe přístupné těm mikroorganismům, který se do toho snáš pustějí. Ty hrubší materiály je dobrý tam dávat kvůli tomu, že v podstatě v tom kompostovaném materiálu vytvářejí jakýsi skulinky, kudy může potom proudit vzduch a voda. Kompostování je vlastně aerobní proces, to znamená, že je zapotřebí přístup vzduchu, aby to probíhalo tak, jak má. Když tam není ten vzduch, vlastně, tak tam dochází k převládnutí anaerobních podmínek a už nekompostujeme, ale hníjeme a ten kompost nepříjemně zapáchá a je to spíš problém. Je zapotřebí taky mít v tom kompostovaném materiálu dostatečnou vlhkost. Když je ten kompostovaný materiál úplně suchý, tak se to ani nehne. V podstatě nic v tom neprobíhá. Naopak, když je to moc vlhký, je tam té vody moc, tak ten kompostovaný materiál se sedá a zase se z toho vytěsňuje vzduch, dochází tam k nějakému hnutí. Poslední vlastně věc, teda poslední zásada, je poměr CQN. My tam vlastně potřebujeme jak uhlík, tak dusík. Je to poměr uhlíku k dusíku. Potřebujeme tam jak uhlík, tak dusík. Uhlík tam potřebujeme hlavně jako proto, že v podstatě je to výživa pro ty mikroorganismy a z toho dusíku si oni potom následně stavějí ty svoje buněční těla a tak, dneska se tam rozmnožují. Udává se, že ideální poměr uhlíku k dusíku pro potřeby kompostování je 30:1. Připravil jsem si tady takovouhle pro vás orientační tabulku vlastně, kde je tady na výběr vlastně nějaký ty suroviny, kolik asi jako obsahujou poměru uhlíku a dusíku. Jednoduše řečeno vlastně pro lidi, kteří nechtějí jít úplně do hloubky. Při tom procesu kompostování je nutný, abyste míchali prostě suchý a hnědý materiály s šťavnatýma a zelenýma. Ten materiál, který je šťavnatý a zelený, obsahuje hodně dusíku. Ten materiál, který je suchý a hnědý, obsahuje hodně uhlíku. Nepotřebujete přesně znát ty čísla, kolik co, jakože byste si to nějak dopočítávali, že teďka tam nahážu, já nevím, slupky z brambor, tak to potřebuju vyrovnat tolika procenty bylinama. Stačí v podstatě, když tam budete mít toho materiálu, tak nějak 50-50. Tak. Máme kompostér, víme, co do něj házet, víme, jak to tam házet. Když založíme ten kompost, tak vlastně první fáze při tom kompostování se nazývá termofilní, kdy, když máme dostatečné množství toho materiálu, vlastně, tak se tou aktivitou těch mikroorganismů v tom materiálu začne ten kompost zahřívat. Může se zahřát až na teplotu kolem 75 stupňů Celsia. Vlastně tato fáze v rámci toho kompostování je důležitá kvůli tomu, že dochází k hygienizaci toho materiálu. Dochází k usmrcení semen plevelů a podobně.
při této fázi taky dochází k poklesu pH, protože se tam tvoří hodně organických kyselin a teda vzrůstu teploty, jak jsem říkal. Většinou po této termofilní fázi nám teda ten kompost sesedá, takže je dobrý vlastně ho překopat. Tím překopáváním do toho kompostu dodáváme vzduch. Překopávat každé 2 až 3 měsíce. To jsem tam hodil jen tak orientačně. Když se podíváte do odborných literatur, tak v podstatě zjistíte, že každá ta odborná literatura radí trošku něco jiného. Někdo radí prostě překopávat jednou za 2 týdny, někdo radí překopávat jednou za měsíc. Já jsem si říkal, že zhruba tak nějak jako nejlíp je pro vás uvíst 2 až 3 měsíce, jednou za 2 až 3 měsíce. Nicméně, kdybyste šli kolem toho kompostu a smrdilo by to vlastně nějakou hnilobou, tak to je vlastně ten signál, že tam něco neprobíhá dobře a že by bylo zapotřebí tam dodat ten vzduch a překopat ho. Při tom překopávání můžete sledovat vlastně další kompostovací parametry. Můžete se podívat, jestli tam máte třeba hodně těch dusíkatých surovin, nebo jestli tam máte dostatek těch uhlíkatých surovin. Můžete sledovat, jestli je tam dostatečná vlhkost. Nepotřebujete k tomu žádný vlastně jako přístroje, které by vám změřily přesně, kolik je tam té vlhkosti. Stačí vám udělat takzvaná pěstní zkouška. To je v podstatě to, že ten materiál vezmete do ruky, zmáčknete ho pevně. Pokud vám vyteče pár kapek mezi prsty a po rozevření ruky vám zůstane z toho materiálu takový knedlíček v té ruce, tak je tam optimální vlhkost. Pokud vám vyteče čůrek vody z té pěsti, tak je tam té vlhkosti moc. Pokud vám nevyteče žádná voda a zároveň po rozevření pěsti se ten materiál rozpadá v té ruce, tak je tam naopak málo vody. Tak. Ještě k tomu překopávání bych rád řekl vlastně, že tím, jak překopáváte a dodáváte tam ten vzduch, tak vlastně to hodně nastartuje ty mikroorganismy, aby jako běžely, aby správně fungovaly, aby byly akční. Takže v podstatě u toho překopávání platí jako čím častěji, tím líp. Máme teda termofilní fázi, překopávání za sebou. Po těchto z těch fází nastává v tom kompostu přeměnná fáze dozrávání. Vlastně u té přeměnné fáze dochází k poklesu teploty zhruba na nějakých 25 stupňů Celsia, dochází tam ke vzrůstu pH a zapojují se vlastně do toho kompostovacího procesu další mikroorganismy a plísně a další půdní organismy, které vlastně žerou další ty produkty, které tam jsou. A ještě tou svojí životní aktivitou obohacují vlastně ten kompost o další látky. Takovým expertem na to je zrovna třeba žížela, která v podstatě má jako superbakteriální výbavu v tom svém trávícím traktu a do toho kompostu v podstatě vypouští rostlinný růstový hormony, takže ten kompost je potom jako bohatý na enzymy, na živiny, všechno možný. Při tom určitý fázi dozrávání vlastně platí to samý, akorát teda ta teplota klesá na teplotu toho vnějšího prostředí. Je vlastně stejná jako teplota toho kompostu je stejná jako teplota toho vnějšího prostředí. Jinak teda, co se týče těch organismů ještě, který se při této fázi uplatňují, tak na obrázku vidíme stonožku, chvostoskoka, půdní roztoče a žíželu, ale je toho vlastně ještě víc. Zapojují se tam do toho svinky, stinky, plži. Teďka mě nenapadá, co dál. Štírci třeba například a podobně. Prostě plno zvířátek tam je v tom kompostu, můžete najít. Tak, máme kompostování za sebou. A ještě teda si něco řekneme k pomůckám na třídění. Pokud byste se rozhodli teda jako si nějaký ten kompost pořídit, tak je dobrý mít třeba k tomu, my k tomu doporučujeme si takovýhle košíky. Ty košíky jsou vlastně děrované, dávají se do nich pytlíky, které jsou paroprodyšné,
slouží to k tomu, aby vlastně ten odpad vám v tom dejchal a aby přesně vám nesmrděl a nezahníval. Když budete takhle třídit ten bioodpad, tak jednak vám vlastně tolik nebude smrdět ten koš, protože hnící bioodpad je to, co z toho koše smrdí. A druhák, nebudete muset s tím košem chodit tak často, protože vlastně se rozumíme z dalšího slajdu, až 40% toho odpadkového koše, toho směsného komunálního odpadu, tvoří bioodpad. Čím je teda to kompostování dobrý? Jednak je dobrý v tom, že vlastně tím kompostováním navracíme organickou hmotu zpět do půdy. Vlastně to, co z ní vytáhneme pro ty naše potřeby, tak to jí zase vrátíme zpátky. Dochází tak teda tím pádem k uzavřenému cyklu živin, kdy přesně máme nějakou jabloň, ta potřebuje živiny si vytáhnout z té půdy, aby nám dala nějaký ty jabka. My jabko zbaštíme, zkompostujeme ho a zase vlastně tím kompostem pohnojíme tu jabloň a vrátíme jí to, co jsme jí předtím vzali. Takhle to v podstatě mi přijde, že funguje v celé přírodě, jenom my v tom dál jako vytváříme takovej bordel prostě, no, my jako lidé. Tak to máme za sebou kompostování a řekneme si teda, jo, ještě ne vlastně, pardon, já jsem trošku nervózní, tak se omlouvám za svůj projekt. To kompostování je ještě dobrý v tom vlastně, že dobře vlastně působí na soudržnost té půdy. Když tam je dostatek té organické hmoty v podobě toho kompostu, ať už nemusí to být třeba kompost, může to být třeba jako chlévský hnůj nebo něco takového. Hlavně aby šlo o tu organickou hmotu, tak prostě ta organická hmota vytváří půdní agregáty. To jsou v podstatě, že jako tu půdu v té půdě vytvářejí hrudky o různých velikostech a mezi těma hrudkama potom vlastně vznikají takové kanálky, kterým říkáme kapiláry. A ty kapiláry jsou schopné prostě zadržet v sobě vodu. Ta organická hmota je v podstatě domov pro ty mikroorganismy, který si tam vytváří ty pomyslné kalíšky, v kterých drží tu vodu. A díky té organické hmotě vůbec ta voda teda je schopná tam být. Kdyby tam ta organická hmota nebyla, prostě tak to proteče dolů do spodních vod a pryč. Fajn, to máme za sebou teda to kompostování už. A dostáváme se teda k půdě. Půda je vlastně disperzní systém, který je tvořený plynnou částí, kapalnou částí a pevnou částí. Ta plynná a kapalná je v průměru tak nějak stejně zastoupená zhruba 25%. Ta pevná vlastně se dělí ještě na minerální část a na organickou část, kdy drtivá většina vlastně té pevné fáze je ta minerální část a jenom 5% tvoří ta organika. Vlastně hlavní funkce půdy lze rozdělit do třech skupin, na produkční, mimo produkční a kulturní. Do té produkční hlavně spadá to, že nám půda vlastně dává nějakou možnost, kde můžou kotvit rostliny a z nich si potom my vlastně můžeme vypěstovat jídlo. Dále se v půdě nacházejí různé jako nerostné suroviny, jako třeba hlína, štěrk, z toho můžeme těžit a můžeme taky tu půdu prostě využívat teda na ty zemědělské účely nebo případně stavební účely, když to neradi vidíme momentálně v dnešní době. Mezi ty mimo produkční fáze patří teda to, že jak v půdě, tak na povrchu půdy jsou schopní prostě žít organismy a ekosystémy spojené s půdou. Vlastně nám nedávají jenom ten domov pro žití, ale dávají nám také možnost na té půdě relaxovat. V půdě se zadržuje velké množství teda té vody, taky se v ní ta voda vlastně čistí díky těm mikroorganismům. Probíhá tam nějaká látková výměna prostě mezi vzduchem a vodou a půdou. A co se týče těch kulturních funkce,
tak vlastně půda pro nás tvoří takovou jako genetickou banku informací. Jsou v ní archeologické, paleontologické nálezy a můžeme v ní najít vlastně, jako můžeme z ní dostat informace o vývoji klimatu a podobně. Tak, mám na vás další otázku. Vidíte tady, že voda je v té půdě zhruba 25% té půdy tvoří voda. Ta voda se tam zadržuje teda díky těm 5% té organiky. Když takhle jdete po české krajině, vidíte řeky, rybníčky, jezera, kolik myslíte, že procent celkových, nebo kolik myslíte procent to je z celkový vlastně vody na celém území České republiky? Kolik představují ty rybníky a jezera? Typněte si. 20? Aha, nějaký další tip? Nějaký další tip? 5. Další? Půl? Už jsem moc málo. No, správná odpověď je vlastně plus minus těch 5. Vlastně jenom 9% jsou je ta viditelná voda v podobě vlastně těch rybníků a jezer. Zbytek těch 91% je vlastně vázáno v té půdě v podobě té půdní vlhkosti. No, jenomže momentálně to vypadá docela blbě s tou naší půdou. Momentálně máme docela dost velký problém se suchem, kdy přesně tím, jak se ta půda degraduje, tak není schopná v sobě tu vodu držet. Tohle jsou vlastně snímky z webových stránek intersucho.cz. Jsou to snímky z 10. března 2019, jo? A my jsme teďka po zimě, my jsme v tom období, kdy vlastně se nám pomaličku má rozpouštět ten sníh a má být vlastně té vody v té půdě fakt hodně teďka. Neměli bychom mít vůbec žádný problém. A už teďka je vlastně vidět, že ta oblast té Moravy, dejme tomu i Slezska a Polabí, tak vlastně už vykazuje extrémní sucho. Hodně velký problém se suchem. Převzal jsem z prezentace kolegyně její slide a ten je z 28. září minulého roku a ten vypadá nějak takhle. A tohle se nás čeká čím dál tím víc. No, prostě takhle, tohle léto je jasný, že prostě to bude taky takhle vypadat. Moc teda, abych pravdu řekl, nechápu toto. Protože vlastně ta Jižní Morava, tak ta měla snad jako odjakživa problém s tou vodou. A tady ty snímky teda vykazují to, že je to bez rizika sucha, tak nevím. Rozdíl proti normálu, to znamená, že to na té Jižní Moravě tvůry málo hrozí, takže to není taková chvilka. Super, díky. Tak jo, tak to máme vysvětlení teda s tím, co jsem nechápal. Takže díky. A teda proč máme jakoby problém s tím suchem? Tak vlastně problém je v tom, že 54% té půdy je ohroženo erozí. Z těch 54% je jenom 25% půdy sankčně chráněno. Pro info, do konce roku 2018 to bylo jenom 11%. Od 1.1.2019 to stouplo na 25%, ale stále v podstatě je sankčně chráněno ani ne polovina té ohrožené půdy. Je to taky tím, že nám chybí protierozní vyhláška, chybí nám hospodářský zvířata vlastně. Vedlejší produkt hospodářské produkce byla přesně třeba prasečí kejda nebo chlévský hnůj. A tak to byly prostě materiály, které se taky jako dávaly do přidávaly do té půdy, jakožto organika, která nám pomáhala zadržet tam tu vodu a dostat tam nějaký živiny. Nesleduje se organická hmota v půdě,
není vlastně ani jako povinná bilance organických hmot, ani vyrovnaná bilance živin. A na rozhodující rozloze zemědělské půdy, kvalitu péče, určuje nastavení dotací. Vlastně my dostáváme nějaký dotace z EU a Brusel vlastně nám dává k těm dotacím jenom nějaký rámec, protože ne všechny členské státy mají stejné podmínky přírodní, takže vlastně ty jednotlivé podmínky na to, kdo dosáhne na tu dotaci a nebo ne, vlastně udává naše vláda. A vlastně momentálně jsme na tom tak, že přesně se nesleduje ta organická hmota a nějaká bilance, ale ty dotace se v podstatě dávají na základě rozlohy. Takže na ty dotace hlavně prostě dosáhnou přesně ty velkofarmáři, kterým jde hlavně teda převážně o zisk a ne o to, jestli ta půda bude použitelná i pro budoucí. Jo, pro budoucí generace teda. Jaký je řešení? Řešení vlastně teda hlavně vyplývá v tom nastavit nějaký ty podmínky čerpání dotací. My jsme připravili v Ekodomově, nebo ne my, ale moji kolegové připravili v Ekodomově společné prohlášení odborníků k péči o půdu a vlastně ty odborníci se víceméně shodli na tom, že je zapotřebí nahradit umělá hnojiva výrobou a využíváním kompostů a jiných organických hnojiv. Je zapotřebí, aby se pěstovaly meziplodiny a podsevy. Vlastně, když jsem se o tom bavil s kolegou, tak kolega mi říkal, že vlastně ten stav té půdy je natolik špatný, že už jsme překročili tu mez. Že už v podstatě není cesty zpět a ideální by bylo, abychom teďka po dobu několika let pěstovali plodiny, který nesklidíme a nevyužijeme na produkci potravin, ale který zaoráme zpátky do té půdy a podpoříme tak vlastně sekvestraci uhlíku. Podpoříme vlastně akumulaci a udržení uhlíku v té půdě, protože to je to, co té půdě jako těžce chybí. Další teze toho společného prohlášení odborníku je sledování bilance a množství organických hmot v půdě a vyvážené bilance živin. Dále pak omezení velikosti půdních bloků. Vlastně to je z toho důvodu, že čím víc je ten půdní blok větší, tak tím je náchylnější na nějakou vodní a větrnou erozi. Naopak přesně, když máte jako 1000 hektarový půdní blok, tak ho prostě nemůžete obdělávat malým jako lehkým traktůrkem, ale potřebujete na to prostě obr kombajn, obr traktor, který váží x tun a vlastně s tím souvisí i to, že potom ta dochází k utužení té půdy a vlastně k další jako devastaci. Zajištění ochrany proti erozi 29% sankčně nechráněných ploch. A poslední je vlastně využívání té organické hmoty do půdy k sekvestraci uhlíku jako aktivní nástroj boje proti klimatické změně. To je v podstatě to, co jsem říkal o tom pěstování rostlin. Ideální by bylo prostě teďka po několik let jako spíš si dovážet potraviny někde ze zahraničí a je pěstovat jenom na to, abychom udržovali tu půdu. My máme vlastně tohle prohlášení, jsme připravili v rámci kampaně Voda pro každýho. Na těch stránkách naleznete vlastně už předpřipravené dopisy například panu Babišovi nebo starostům obce. Naleznete na nich petici, kterou můžete podpořit vlastně momentální stav toho sucha v krajině a přidat vlastně ruku k tomu, aby ta půda byla využitelná i pro naše děti budoucí. Tak, to je ode mě všechno a já vám děkuju za Ekodomov. Kdyby vás cokoliv zajímalo o půdě, koukněte na stránky ekodomov.cz
A kdyby vás zajímalo cokoliv o kompostování, máme pro vás stránky kompostuj.cz, je tam i kompostovací poradna, kde vám milé rádi pomůžeme, pokud budete mít s něčím problém. A pak máme i stránky ekonákup.cz, kde máme spoustu různých ekovychytávek a podobně. Díky moc.